Rekordní turnaj OKTAGONu na 9. To je 8. Tak O2 R, tak taky ne. Co by to mohlo být? No jo, Frankfurt. Takže přátelé, Frankfurt, tohle už vážně není prdel. Už jeden v létě byl obrovský a teď si to celý představte ještě dvakrát takový. Jo, už tuhle sobotu se sejdeme na fotbalovém stadionu Eintrachtu Frankfurt a bude nás tam až 60 tisíc. Ale nejdřív krátké historické okénko. Frankfurt am Main, město v Hesensku ve středu Německa, kterému se přezdívá taky Bankfurt, protože tu sídlí bankovní instituce světového významu, anebo Manhattan, kvůli mrakodrapům v centru. Frankfurt znáte určitě kvůli parkům, frankfurtský polívce nebo Frankfurter Schule, což je škola, kde se asi ty parky učí dělat. No a po víkendu si k tomu všemu bude moct Frankfurt na Wikipedii dopsat taky dějiště největšího MMA turnaje. Pojďme k číslům. Dosavadní evropský rekord návštěvnosti na turnaji smíšených bojových umění činí 57 776 diváků. Vy už ale dobře víte, že na OKTAGON 62 je už v tuto chvíli prodáno přes 58 000 vstupenek. Češi a Slováci zlomili světový rekord v návštěvnosti na MMA turnaj na světě. Viac jako UFC, viac jako vlastně ktokoľvek jiný. 60 tisíc lidí, absolutná pecka. A ta cesta z Královky, kde nás tehdy bylo jen pár stovek, přes Štvanici, covidovou pevnost Brno, O2 arénu a Eden, až po 60 tisícové publikum pod širým nebem. To je krásný příklad toho, jak bláznivé sny dvou kamarádů dokážou měnit světy tolika lidem. Pánové, díky. Díky moc. Stadion Deutsche Bank Park příští rok oslaví svoje 100. výročí. Před fotbalovým mistrovstvím světa 2006 prošel rekonstrukcí a jeho zdi napsali už spoustu příběhů. Koncerty Rolling Stones, Madony nebo AC/DC, zápas NFL mezi Chiefs a Dolphins, zápasy letošního mistrovství Evropy ve fotbale nebo boxerský duel Vladimíra Klička se Samuelem Petrem. To jen ať víte, do jaké společnosti jsme se to tady dostali. Budou to s námi, budete stát za to. Poté si to společně zasloužíme. No a cože nás to tam vlastně čeká? Především bitva o krále Německa. Domácí milionář Christian Eckerlin a proti němu keltský válečník, který za žádnou cenu neuhne. Christian Jungwirth. Na hlavní zápas večera se můžete naladit už teď. Na našem YouTube kanále najdete minisérii s názvem Cesta na trůn, kde se mluví třeba i o tom, jak nehostinné prostředí vytvoří kotel domácích fanoušků pro nájezdníka Jungwirtha. Už nástupy jednotlivých bojovníků do klece budou s tak mohutnou diváckou kulisou naprosto šílený. Co teprve, když do arény bude vstupovat ten, kterému v podstatě patří celé město. Fantastickou atmosféru turnaje OKTAGON 62 pak v halftime show dobarví světově úspěšný zpěvák John Newman. Jeden z mála interpretů, jehož skladba? Tahle? Dosáhla na YouTube přes miliardu přehrání. Můžeme se těšit na originální pojetí jeho nejznámějších hitů, doplněných o speciální efekty. Tak jsme zvědaví. No a poprvé naživo zazní i naše nová oblíbená písnička, naše OKTAGON hymna, která už vám od Brna hraje všem v hlavě, že jo? Ale zpátky k zápasům. Českou vlajku na turnaji ponese šampion střední váhy Patrik Kincl. Ke své další obhajobě ale dostane na nehostinné horké půdě 10 let neporaženého Kerima Engičeka. Od hlavního předzápasu se očekává vrcholová bitka. Patrik je po technické stránce tím nejvybavenějším fighterem široko daleko. V titulových zápasech dokázal 5 kol trápit Piráta, ukončit Lohorého i upáčit Vavřiňáka. Ze svého arzenálu zbraní teď ale bude muset najít tu správnou, která proti Kerimovi bude fungovat, pokud chce prodloužit svou vládu na trůnu, jakožto aktuálně nejdéle panující šampion OKTAGONu. To Engiček se naproti tomu spoléhá převážně na své ruce. 20 výher, 14 ukončení v postoji. Tohle bude zatraceně kvalitní zápas. Slovenské publikum se pak může těšit rovněž na svého jednoho zástupce, kterým bude Pavol Langer. Ďakujem.
Ten už v Německu v minulosti dokázal zaskočit favorita a šokovat davy. Teď proti němu bude stát tvrdák Will Fleury, který před časem hlásil, že je připravený vybombit celou polotěžkou divizi a dojít si pro titul. Kdo myslíte, že se nakonec v tomhle duelu bude radovat? Vedle bitvy o krále Německa a krále střední váhy uvidíme i souboj o královnu slámové divize. Místní císařovna Katarina Dalizda, světová 21 této váhy, bude svůj pás obhajovat proti Mallory Martin, kterou před dvěma lety těsně porazila. A tenhle zápas, byť se jedná o titulovou bitvu, uvidíte jako vrchol prelims. Ano, takhle našlapanej ten turnaj skutečně bude. Ke své odplatě bude chtít dojít i Anton Račič, ten s Maxem Kogou prohrál už před 11 lety. Od té doby jejich kariéry dosáhly skvělých vrcholů a v sobotu si to společně rozdají před naplněnými ochozy. Pro Kogu to navíc bude debut v oktagonu, a tedy doslova debut z říše snů. A o další odvetu půjde i v souboji těžkotonážníků s neuvěřitelnou vypínací silou. Ve Frankfurtu se podruhé utkají Lazar Toděv s Adamem Palašem. A uvidíme i bývalého titulového vyzývatele Nika Samsonidzeho s účastníkem letošního Tipsport Game Changeru Danielem Torresem. Prostě karta jako hrom. Takže si připravte frankfurtský párečky, Apfelwein a nalaďte si největší sportovní událost na pay-per-view. Buď u sebe doma, nebo v jednom z našich 70 Octagon barů. Jejich seznam najdete na našem webu. Mimochodem, do Frankfurtu je to autem z Prahy necelých 6 hodin. Jezdí tam i přímé autobusy a do města s druhým největším letištěm v Evropě se dostanete i hodinovým letem. Octagon 62 je za dveřmi. Půjde o největší MMA turnaj, co kdy v Evropě byl. A dík patří vám. Ušli jste s námi pořádnej kus cesty a i díky vám pokořujeme rekordy v návštěvnosti. Tak se uvidíme tam a pak taky po víkendu u dalších Octagon News. Tak čau.